Nacházíme se na prvním a zároveň i posledním stanovišti stopovačky. Události, která má za úkol provést prváky s Línem a prověřit tak jejich smysl pro orientaci. Dneska první odvážlivci vyběhli na stopovačku, což je takový první krok k vítání prváků. Jde v podstatě o to, aby si prošli městem, zjistili, jak je to tady krásné a ti nejrychlejší, aby získali pěkné ceny. Co bys poradil lidem, kteří se chcou zúčastnit příštího ročníku? Já bych hlavně poradil běžet správným směrem, to je důležité totiž. Zjistit si více věcí o Zlíně asi takhle, ať si vezmu auto na to. Výherní tým obdrží zajímavé ceny. Red Bull loď, která je čeká dnes večer ve Flipu, 3 vstupy do Galaxie, 3 vstupy na vítání prváků, 3 vstupy do kina a 3 poukázky na Barty Spud. Pro Neon TV, Klára Slanská.